Wendy Beranková po velice důležitém vítězství ve čtvrtfinále mistrovství světa nad Dánskem. Wendy, jaké jsou pocity z toho zápasu? Já si myslím, že by bylo asi lepší tady ten zápas nějak víc nerozebírat, prostě ho hodit za hlavu a uvědomit si to, že jsme v semifinále a to, kolik zápas skončil nebo jak vypadal, už je vlastně úplně jedno. Utkání mělo poměrně divoký průběh, ale to by se povedlo dát první gol tady na turnaji parádní střelu do winglu, tak jak bys tu situaci popsala? Byl to takový pokus o puč, popravdě, protože já jsem fakt probíhala středem a vlastně jsem tam chtěla dát přihrávku na Elišku, která mi uskočila, takže jsem byla dost překvapená, že se pak nakonec míček objevil u mě a prostě jsem zkusila slepě vystřelit a padlo to tam. A jak moc důležité bylo, že jste pak v té třetí třetině už nepolevili a nepustili jste vlastně Dánky do nějakého většího kontaktu? My jsme se chtěli hlavně uklidnit, protože to bylo takový dost rozlítaný a chtěli jsme si hlavy srovnat na zítřejší semifinále.